Já sám jsem otec, mám dvě děti, takže ty čísla, které jsem se tady dozvěděl, to, že denně zemře na světě 500 dětí na silnicích, tak jsou strašný a alarmující. A myslím si, že všichni bychom se měli snažit udělat co nejvíc pro to, aby tohleto číslo se snížilo pokud možno na nulu. Velký důvod, proč podporuji tenhle projekt, je, že známí přišli o dceru při dopravní nehodě. I když oni splnili všechno, co se týče té bezpečnosti, tak řidič pod vlivem alkoholu tu zodpovědnost neměl. A já si myslím, že je potřeba, aby se o tomhle mluvilo a aby ty lidi věděli, že bezpečnost dětí na silnici je otázka nás všech. A proto podporuji projekt Chraňme naše děti.